Vítejte u bonusu. Rozhodl jsem se, že v tyhletý bonusové epizodce zahrnu sběr všech Vicaro Vision logo, to jsou takový ty zelenomodrý Včka. V první epizodě jsem říkal, že se na ně nebudu soustředit, že sbírat nebudu. Některý se mi podařili sebrat, protože byli cestou, ani jsem se o to nějak extra nesnažil. Některý jsem ještě sebraný neměl, tak já projedu jednotlivé mapy a najdu lokace a ukážem si, jak je seberem. Ty, který jsem sebral, tak dám výstřížek z Let's Play epizody. Nebojte se, pro vás to zastříhám, bude to za pár minut hotový. A to je tady tohleto Včko, to je logo Vicarious Vision, myslím. To je jméno toho studia, který na této hře pracovalo. A když je všichni seberete, v každý mapě jedno, nikde skrytý. Je to jedna z nejtěžších věcí, co v těch arénách jde sebrat. A ono potom, když je všichni seberete, tak dostanete nějaký bonusy nebo něco. Není to ani tak důležitý, nebo je to spíš taková, pro mě je to spíš sběratelská výzva, abych se v té aréně nenudil. Jsme ve škole Stanovku Prosky Trina a je to tady na té střeše. Je docela těžký zrovna, jedna z nejtěžších asi. Jo, jinak tady ještě v začátku je logo Vicarious Vision. OK, tak tohle je ze skateparku. Taky docela těžký ho získat, ale jenom z toho důvodu, že musíte přijít na to, jak tam skočit. V downtownu je to taky jednoduchý, je to tady ta přízovka na tu střechu. A na to skočíte. A dobrý. Ne, no tak aspoň tohle. OK, tak by byl Burnside. Nějak se mi tam podařilo vyskočit. Tak tohle bylo ve streetu v San Francisku. Tak tohle bylo v Roswellu, docela se divím, že jsem to nepodařil sebrat v průběhu Let's Play, jsem tam jenom vyskočil z účka. Už jsme v druhé části hry, tady je Pro Skater 2 a tohle byl hangár. A tady v tělocvičně je, jo, tam je ten Vicarious Vision logo. Tak tohle byl Marseille. New York City. Tak to by byl Venice Beach. Tak by mohl být ten druhý stat point. Ne, tady je Vicarious Vision logo. Aha. A to... O, dobrý, zabrali jsme to. The Bull Ring. Tak všechny Vicarious Vision loga z originálních map Tony Hawk Pro Skater 1 a plus 2 jsou sebraný. Máme tady ještě dvě bonusové mapy, které jsou schované tady dole. Chopper Drop a Skate Heaven. A jako co k těm mapám říct, no? Tohle mapa je jenom takový obrovský účko na lodi. A to je asi tak všechno, jo, tam... Je tady randa od helikoptéry, jasně. Ale krom velkého účka tady není skoro nic. Musím říct, že tady tyhle ty mapy odvedly víc práce v lisách, nebo myslím toho nehratelného zbytku, než tomu hratelnému účku. A tam bylo Vicarious Vision logo, takže to jsme sebrali, kvůli tomu to vlastně hrajem, ale když se podíváte, chci vyskočit mimo mapu, tak mi to prostě pošle pryč. Jediné místo, kde jde mimo mapu, tak je tady, když přeskočíte sem.
vás to oslaví a zase si vyhodí z helikoptéry. Tak já si myslím, že pokud si chcete zajezdit čistě v účku s rachotem vrtulí nad sebou, tak asi ideální mapa, ale jinak jako je to fakt čistě bonusová mapa, tam tady by ani nešel pomalu skate competition, jenom v účku, to není ono. Ale pak tady máme Skate Heaven, to je designově strašně krásná, dovolím si říct i největší mapa. Voilà. Takhle vypadá skateový nebe. Mně to spíš připadá skateový peklo. No jak se to vezme? Tohle by mohl být klidně Bůh nebo i Lucifer. Komu patří tenhle ten las. Tyhle ty mapy je taky Vicarious Vision logo a je to hodně těžký. Tady to bylo místo, když jsem si to tehdy musel googlit. Tak tohle bude Lucifer, tohle by Bůh neřekl. No, takhle by si představil něco mezi paklem a nebem, no. Jako není to úplně pekelný, ale zároveň to není úplně nebesky krásný. Nějaký mráčky, všichni bílej hábitek, no. Každý má představu nebe úplně jinou. No. Abychom se dostali na Pro Vicarious Vision logo, tak... Time to feed the volcano. Tak musíme skočit, nebo musíme nakrmit vulkáno. Takhle se jmenuje ten rail, který jsme teďka projeli. A tohle jsem si musel i tehdy vygooglit, protože jsem vůbec netušil, kde by to mohlo být. A ono v této mapě je ještě taková skrytá část. Nesměj se mi. Já potřebuji jenom skočit do vulkána. No tak. Zkusím to z tohohle směru. Ale tady by to možná šlo. No tak, to si děláš, prdel! Ty vole, to byl vojeb. Já si právě myslím, že mám nějakou omezenou dobu do toho vulkána skočit. Je to tam, je to tam, je to tam, mám poslední Včko v téhle mapě. Čekal bych tady nějaký bonus, nebo bonus, jak se tomu říká, vyjede taková tabulka a gratulujeme, mám sebrali jste všechno tohleto, nebo udělali jste tuhle tu výzvu a vlastně nic. Mám však fakt všechny sebraný. No nic, aspoň si kouknu na tu mapu. Tohle už trošku vypadá jako Skate Heaven, protože je to takový klídek, nic tady není, žádný rachot, měsíce, démon. Nebo spíš údajně Bůh, nevím. Bůh může být všelijaký. Ale krom pár židlí a lítacího talíře zapíchlýho ve skále a úček. Jo, tak se směje pořád. Tady není nic. Teďka. Tohle to nahoře dělá něco. Asi nic. No nic. Sebrali jsme poslední Včko. Nebo aspoň si myslím, že byl poslední. Já to pak ještě jednou musím celý projít. Ale podívám se na tuhle mapku. Jako co se týče komba, tak je to trochu... úplně nevím, jestli dobrý na skytovačku. Je to spíš takový designový efekt.
Jako, že úplně, ale jo, věřím, že si tady najdete vlastní trasu, skateovou lineu, kde dělat kumba. Ale přijde to taky všechno naflákaný pátý přes devátý. Ale jo, já si myslím, že, to, že tyhle ty části to třeba půjde, anebo vlastně dobrý ten rail, když jsem zkoušel jet úplně ze začátku mapy na no, když jsem zkoušel na kremitu vulkánu a celý jsem to objel po railu. Jo, na skytovaču to taky půjde, jenom tady bych musel trávit víc času a najít si tu svoji lineu. A ježiši. Ale vzhledem k tomu, že tady krom toho Bčka není žádná výzva, tak ani nemám důvod tady zůstávat. Jediný důvod je se tady pokochat tím krásným designem. A to mají fakt hezký. Designově nejhezčí mapa. A strašně se mi líbí ten bejvák, ve kterém jsme teďka před chvíli párkrát byli. Že to je nějaká stěna návratu do reality, vidíte. Jako kdybyste byli v nějaký škole nebo něco takového, co se designu toho mnějšku týče. Je tady schodiště z reálného světa. A pak jenom portál do Skate Heavenu. Trošku depresivní myšlenka to je, když sedím, nebo když jsem v této místnosti a povídám to tady. No nic no. Tohle by bylo všechno, dámy a pánové, sebrali jsme všechny vajíčka, nebo já to ještě pro jistotu radši projdu, protože jsem měl nějaký pocit, že mě to nějak víc odmění, nebo dá najevo, že jsem to všechno sebral. Třeba jsem to jenom sebral, jenom prostě to nic neříká. Ještě to projdu. Dohledal jsem si, že mě ještě jeden VV symbol chybí, Vicarious Vision. Ach jo, jdeme ho hledat. Jo, tak tady máme tu poslední potvoru. Tak to by byl Venice Beach. A teďka zpráva pro konec videa. A vzhledem k tomu, že jsme se sbírali všechny Vicarious Vision loga, tak tady si to můžeme claimnout. A máme tady XP, prachy a Vicarious Vision logo, kterou si můžeme použít na profil a na oblečení. Takhle. Jak vidíte, já tady mám hafo odměn. Nějaký nový design skateů, XP, prachy, ale já vůbec nemám potřebu to vybírat, tak proto jsem se nevybíral. Ještě design skateu tady je a je docela pěkný, to musím uznat, ale nebudu se do toho ještě udat. No každopádně jsme úplně na konci, dámy a pánové. Bylo by lepší asi to ukončit předchozí epizodou, protože tohle spíš beru jako takový bonus, ale tam jsem to neudělal, tak využiju aspoň prostoru tady. Díky moc, že jste byli se mnou až do konce této série, je to spíš taková rozehřívačka opětovného návratu na YouTube. Taková ukázka novýho střihu, moje krásné pleti a obličeje. Tím narážím na to, že natáčíme s webkamerou. Doufám, že vám nevadí 21:9 poměr stran, protože já jsem na to zvyklý a nehodlám to měnit už. A to je asi tak všechno, dámy a pánové, už to nebudu dál protahovat. Uvidíme se u další série. Čau.